hráče, já mu tam nechám papír velký, kdybyste někdo měl zájem. To je teda jedna věc, děkuju mockrát. A co jsem to ještě chtěl? Jo, báseň je věnovaná sedmdesátníkovi dnešnímu, takovému Shakespeareovi naší doby, Sidu Barrettovi. Jo, no tak jo. Myslíš, že to dám? Já myslím, že to jsem zvládnu. Takže to je ze sborníku Máj 1904. Dneska jsem tuhle knihu otevřel a uzřel jsem tadyhle tu píseň, kterou doufám jednou uslyším v podání Jirky Véleho. To by byla paráda. Antonín Klášterský, mistr Jaroš, zvonař a dělař. Ve své dílně mistr Jaroš s čelem seděl schýlený. Císaři mám, dělalí ti, proč jen váhám, proč se chvím, kolik jsem jich ulil v mládí, dobrých pevných pušek pár. A dnes, kdy se na bůř smrákal, jak bych slábíš byl a stár. Ne, o ne, slábnej jsem dosud, ale tak mi úzko dnes, jak bych slyšel pláč a stony, viděl smrti stín a děs. Jízda cválá, zem se chvěje, ržání koní, třesk a kvíl. Děla houkla, chrlí z houbu, o, to ta jsou, co jsem slil. Věčný Bože, jenž si život, míra láska v nebesích. Štíra pochyb, znič mi v hrudi, zjev, že můj to není hřích. Lil jsem zvony, zlaté zvony, měli krásný, vážný hlas. Zvuky moje, zvuky žití, pěly tmou i vítra jas. Fontánu jsem ulil zdobnou, aby v stinné aleji do polibků šeptu lásky zněla hudbou krůpějí. Ale rozplaš věčný Bože, stín jen člech mi na duši. Kapek hra a hlasy zvonů zdaře v dělních přehluší. V dílně ticho, jenom v kotli slyšet kovu var a hles. Mistr vstal a k ohni postoup, zavrávoral však a kles. Díky Bože, nežli dílo z houby tvořit, lepší skon. Zvuky moje, zvuky žití, slyším zvonů svojích tón. Mike Kyselka, sledujte Open Mic, se píše M-I-K-E, jako jeho jméno, Rock Cafe. Díky.